Neuron to je podpora vědy a věda je jediná možnost, jak zachránit civilizaci. Od samého začátku vzniku neuronu bylo pro mě důležité, aby chytří a vzdělaní lidé zůstávali v naší zemi. Já ji vnímám jako organizaci, která pomáhá měnit pohled na vědu a na vědce celé společnosti. Mě na tom překvapilo to, do jaké míry jsou český vědci v zahraničí uznávaní. Jsem sám byl vědec a viděl jsem, jak je těžké se ve vědě prosadit, že hlavně jsou limitující ty finanční prostředky, tak jsem si říkal, že by to byla dobrá věc tu vědu podporovat. Vědce obdivuju, protože dělají něco, co já bych v životě nedokázal. Kdysi jeden slavný mních řekl, že Bůh dal lidem svět, aby ho mohli poznávat. A to jim přijde super. Můj vizí je, aby Neuron byl silnou a prestižní nadací.